já jsem Vlasta Batka a jsem pracuji jako vojář kernelu v SUSE, tím, že se zaměřuju na memory management. A kromě toho, že teda přispívám do upstreamu, do toho memory managementu, tak taky občas řeším nějaký bugy zákazníků v našich kernelech. To Enterprise Linux Vistra jsou jako specifický v tom, že samozřejmě jako veškerý Linux další jsou zadarmo, ale ty zákazníci platí za to, že dostávají updaty s bugfixama a hlavně za to, že když mají nějakou bugu, narazí na ní, tak mají zaručení, že my budeme řešit, až ji v ideálním případě vyřešíme. Zatímco když budete mít komunitní distro, tak je to všechno podle toho, kdo má čas a jak se mu chce. A navíc po vás budou vyžadovat většinou nejnovější kernel, protože nebudou hledat bugy ve starých kernelech. Naopak zákazníci Enterprise Distr chtějí nějaký stabilní starší kernel. A to je to, za co taky platí. Ještě je to specifický v tom, že když hladím kernel třeba při výboji, něco mi tam nejde, tak si tam můžu přidat printk a různý debugovací věci. U toho zákazníka by to samozřejmě bylo trochu problematický, bych mu posílal tři kernely denně, jak to zkusí, takže ty možnosti na to hladění jsou omezené, ale i tak jsou jako často dostatečné. A je to vlastně často i docela zábava. Některé bugy, když se podaří, tak to je jako dobrá detektivka nebo šipka na šifrovačce. Takže lidi, co rádi kouří na šifrovačky, většinou baví i debugovat. Takže vlastně dneska budu říkat příběh takový jedný podle mě dobrý bugy, která je teď 2 roky stará a začalo to jako většinou, že teda zákazník nareportuje, že mu ten kernel spadl. V Linuxu nejsou modrý obrazovky, ale taky jsou tam výpisy na konzoli, do chvíli, kdy ten kernel spadne. Buď schodí jenom jeden nějaký proces a dál pokračuje, a nebo ten kernel udělá kernel panic, případně ještě vyrobí crashdown, to všechno uvidíme. Ten kernel už potom vypadá v tomhle případě takhle. Je to docela dlouhý, takže na dvě obrazovky. Krátkosti to teda projdeme, co je tam to důležitý. První, co mě zajímá, když tohle dostanu, tak verze kernelu, podle toho si vycheckoutuju přesně tu samou verzi zdrojáky, abych věděl, nad čím pracuji, protože se to často mění a kdybych měl o kousek jinou verzi, tak už můžu koukat na podstatně jiný kód. To je vidět, že je to opravdu docela stará verze. Zákazník, co používá, to jsou nejstarší distro, který ještě podporujeme. Pak mě zajímá, jestli tam nejsou nějaký moduly, které nepochází od nás, ale od nějakých třetích stran. Tady dokonce nějaký jsou, kde tyhle ty jsou od VMware a tady to ještě supportuje nějakým partnerem, ale jinak je to jako podporovaný. To je protože občas tam jsou nějaký nejmenovaný antivirový moduly, které dělají neplechu a to řešení bugy je pak o tom, že přesvědčujeme ty vývojáře toho antiviru, že ta chyba je u nich. To jsme dělali třeba letos a nakonec jsme teda uspěli, pak to dopadne, takže když přestanou odpovídat, tak to znamená, že už je tu svojí chybu znovu. Ale to není
vypadá tohle kernel. Pak mě teda zajímá, co se stalo. A to nám ukazuje hned ta první řádka, která říká, že byl detekovaný bug dokonce na nějaký konkrétní řádce ve zbrojáku, což zní jako prima, by to smažené, ale to ne. Ale ve skutečnosti to je tak, že na tom řádku 205 je tohleto, což je takový jako userspaceovým program, kde byste napsali assert, ale když on se nepovede, tak to spadne. A je ještě tady vidět, který funkci to teda je. A tohle to teda testuje vlastně návratovou hodnotu z té funkce SVMLog. A pokud je to z rozsahu chybových hodnot, tak je to něco neočekávaného. Tady ještě zajímavý, jak se vlastně tohle implementuje, tyhle ty bagony. Není to tak, že by se tam zavolala nějaká funkce, která tohleto vyprintá, ale prostě se tam nacpe instrukce, která je nevalidní z pohledu procesoru a je takhle popsaná v manuále. Tohle, když chcete použít nevalidní instrukci, použijte tuhle, máte zajištěný, že příští verzi procesoru se nestane validní. A tím pádem vlastně to zpracování toho UPSu pak je stejný, jako kdyby to byl page fault nebo něco jiného. Akorát tam může být divný, proč jako je tam nevalidní obchod, jako kdyby se kompilátor splet a vyprodukoval nevalidní to. No a ten handler té výjimky invalidního kódu, ten ví, že v kernelu jsou takovýhle instrukce schválně, takže si k ním umí právě dohledat třeba to číslo řádky. A je to šikovný v tom, že tyhle ty data jsou jakoby bokem od všeho kódu, takže nezabírají moc instrukční cache a taky procesory, když by na základě tady toho testu začali spekulovat špatným směrem a narazí na ten na instrukci UD2, tak doufám, že přestanou. U Intelu člověk dneska neví, jak moc spolu spekulovat, i když nemá. Pak co ještě v UPSu dobrý je, že tam vlastně je vyprintaný přímo binárně, nebo v Excel zápisu ten kód, který teda vedl k tomu bagonu. Tohle to není až tak důležitý u těch našich kernelů, protože vždycky máme tu binárku někde taky, ale zase se to může hodit, když pošle někdo do upstreamu bug report a chcete od něj stahovat tu binárku, tak se to dá vykoukat přímo z toho. Pokud teda máte v malíku zápis instrukcí intelovských binárním kódu. Já třeba nemám, takže jsem rád, že existuje skript přímo v Linuxových zdrojácích, který se jmenuje Decode Code, a který, když mu nacpete tenhle výpis, tak z toho udělá takový hezký disassembler a to už třeba číst umí. Takže tady je vidět, že opravdu jsme tam došli na tu UD2 instrukci, která vyvolala tu výjimku a můžeme i sledovat porovnání s kódem, jak se k tomu teda došlo. Tady je vidět, že se volala nějaká funkce, tak to zřejmě byla ta SVMLO, tady se jí připravovaly parametry, takže třeba víme, že v tuhle chvíli RSI bylo nějaký ID, který nás bude později hodně zajímat. A tady je vidět, že se teda testovala ta návratová hodnota, už víme, že návratové hodnoty jsou RAX registru a pokud ten test projde, tak vlastně tady ten podmíněný skok tu instrukci UD2 přeskočí a jdeme dál, tady neprošel, takže to neskočilo pryč tady na tu 35, ale došlo teda k té výjimce. Tady už teda vidíme, s jakýma registrama se pracovalo a kde by mohly být
informace nebo hodnoty důležitý pro tu bagu. Takže v tom registru RDI měl být pointer na strukturu mainspaceovou, ale tohle to je nějaká nula, takže zřejmě se při tom volání přepsal. To RSI mohlo být, nebo bylo toto ID, ale taky se mohlo přepsat, takže to je otázka. A člověk v tomhle zběhlej, tak už pozná, když je tam na začátku 8 efekt, tak to je nějaká adresa kódu v kernelu, když jsou jenom 4 a pak 8, tak to jsou nějaký dynamicky alokovaný kernelový data. Na tohle máme takovouhle pěknou pomůcku, kterou vyrobil kolega. On se jí vytisky zalamenoval, jsou to ty šifrovací pomůcky jako na šifrovačce. Takže jsou tady, máme tady vypsaný právě z jakých rozsahů se nachází, jaký druhy těch hodnot. A právě z tohohle, pokud si zapomenu, tak vím, že když volám nějakou proměnou funkci, tak ty parametry budou první dva RDI a RSI a kdy, který se můžou v tom volání ztratit, protože ta volaná funkce nemá za úkol je schovat tomu, kdo ji volal, aby byl zachovaný, když se pak vrátí. Další, co mě zajímá z toho UPSu, je vlastně celá posloupnost funkcí, která vedla k tomu bugu, protože ta buga se sice objevila v nějaký funkci SVM close, ale to neznamená, že to je sama o sobě špatná, tak je důležitý, jaký hodnoty dostala, a potom rozhodují ty funkce nad tím. A z toho já poznám, že vlastně ten proces dělal exit, snažil už se ukončit, to znamená, že se mu uklízela mapa paměti, uvolňovaly se jednotlivé oblasti a jedna oblast, která patřila z subsystému pro sdílenou paměť, to je to SHML, tak tam nastal nějaký problém. A teď teda je úkolem zjistit, co se stalo. To se dá rozdělit na dvě fáze. V první fázi zjistit, co přesně se stalo. Tady vidíme, že jako byl ten bagon, ale nevíme proč. Zřejmě záleží právě na té hodnotě, kterou dostala ta funkce. A to je jakoby deterministická fáze, kdy se jako snažíme zjistit, co k tomu vedlo. Většinou to je tak, že v paměti byla někde nějaká hodnota, která byla špatně. No a v druhé fázi je potřeba zjistit, proč to bylo špatně. Stává se, pokud je hodnota špatně jenom o jeden bit, že to opravdu může být chyba v ramce. Párkrát do roka takový bugy máme a někdy je to jako hezky vidět, že být mal pointer a tam někde nějaký být nastavený, tak to většinou bývá hardwarem a pak to vypadá tak, že chodí z té samé mašiny různý bug reporty, které vypadají každý jinak, ale dají se vysvětlit nějakým takovým bitflipem. Pokud to není tak jednoduchý, tak žádný jednoznačný návod není a je to o zkušenostech. Co jsem asi nezmínil, je, že vlastně my už teda víme, že ta funkce, ta shmlock vrátila hodnotu einval, což
je hodnota, kterou vrací syscally, pokud jim dáte nějaký špatný parametr, ale používá se to i interně v kernelu. A to jsme právě mohli vyčíst to registru arrays. Takže co potřebujeme dál zjistit, je proč se teda tam objevila tahle hodnota. Takže se koukneme na zdroják té funkce s log a zjistíme, že to je vlastně jenom takový obal okolo další funkce, který jenom trochu upravuje parametry. Takže tady se ta špatná hodnota nevyrobila. Musíme se kouknout do té funkce IPC log a tady už je vidět jeden případ, kdy může vrátit právě tu hodnotu ANVAL, pokud se jí nepodaří podle toho IDčka s ID najít příslušný kernelový objekt takzvaným IDR, což je taková tabulka nebo strom objektů, který se dá vyhledávat podle IDček. Druhá možnost je, že ho našla, ale už byl jakoby označkovaný, že se má smazat, to znamená, že ho asi někdo uvolnil dřív, než se to mělo stát. V tuhle chvíli už nám teda ten root report nepomůže, protože to už jsme vytěžili všechny informace, co šly, a nevidíme tam obsah paměti, kde bychom teda mohli hledat to IDčko. V tuhle chvíli teda nastupuje to, že máme crash dump, protože to jsou zákazníci zvyklí, že to mají mít nastavený, aby nám ho pak mohli poslat. Zítra byla vlastně přednáška o debugování user spaceu, tam jsou taky crash dumpy. V kernelu je to trošku komplikovanější, protože když kernel spadne a teď by měl ještě zapsat obsah paměti na disk, tak vlastně už je v takovém stavu, že to nemusí být schopen, když už spadnul, takže tam se používá takový mechanismus, že už při bootu nahrajete vedle toho produkčního kernelu ještě takzvaný crash kernel, který jenom sedí v nějaký vyhrazený paměti, a ve chvíli, kdy dojde k tomu paniku, tak pomocí k-execu, to znamená předání běhu počítače z jednoho kernelu do druhého bez rebootu, se nabootuje ten crash kernel a ten v pořádku, takže může paměť celého systému vysypat na disk nebo přes sítě podobně. Na práci s těma crash kernelama pak používáme nástroj, který se jmenuje Crash, který vznikl původně v Red Hatu. A to je vlastně taková nadstavba nad buildable, která rozumí tomu, jak v kernelu je mapovaná paměť, jak se tam reprezentují procesy a podobné věci, takže pokud mám ten crash dump a binárku kernelu s debugintem, tak se do toho můžu dobře koukat. Takže tady je třeba vidět příkaz crashe, který nám disassembluje tu paměť, tu funkci s hm close v celém jejím rozsahu, nejen v tom, co se vešlo do toho UPSu. A nás teda jakoby zajímá ta hodnota, která se předala tady té funkci IPC log, a která byla v tuhle chvíli v tom registru, myslím, RSI, ale pak jsme o ní přišli. A ta funkce s hm close dostala na začátku pointer na strukturu VMA, která reprezentuje nějakou z té mapované paměti. Takže můžeme krokovat, co ta funkce dělala. Na začátku syskovala nějaký
nějaký registry na zásobník, právě ty, který má jakoby zachovat tomu, kdo ji volal. Potom z toho VMAčka přečetla nějaký pointer na nějakou mezistrukturu. Tím, že vlastně nám to říká i čísla řádku, tak se to dá docela dobře, pokud s tím compilem neudělá nějaký hodně divoký optimalizace, tak se to dá často dobře takhle sledovat. Takže v RAX máme pointer na strukturu file, v dalším řádku se z ní přečte nějaký další mezipointer, ten máme v RBX. Potom se vlastně ještě volá nějaká funkce, která zamyká butex a tam má jako ty parametry složitější, takže je tam víc těch instrukcí. Co je důležitý, je, že tady se vlastně do RDI zapíše to, co bylo v R12, takže to RDI na začátku, co byla ta pointer na to VMAčko, tak v tuhle chvíli jsme o něj přišli. A v RAX jsme měli ten file pointer, ale tím, že jsme zavolali funkci, tak jsme o něj taky mohli přijít. Tahle funkce sice nemá návratovou hodnotu, která by byla v RAX, ale i tak ho mohla přepsat. No a potom, když se zavolal ten IPC log, což jsme viděli už v tom X portu, tak jsme přišli o všechno ostatní. Ještě nám zbývá RBX, kde je pointer přímo na tu strukturu, která si drží to ID, který nás zajímá, ale v tuhle chvíli, ještě než došlo na ten crash, tak ten kód to přepsal hodnotou z RAX, takže vlastně nemáme nic. Takže v tuhle chvíli je potřeba kouknout se právě vejš na ten stack, kdo volal tu funkci s HM close, pravděpodobně to VMAč to ještě bude potřebovat, aby ho mohl odmapovat, a takže asi někde bude uložený na stacku. Mohli bychom teda zase disassemblovat ty funkce, které volali ten HM close a koukat, kde teda to VMAčko bylo, tam se uložilo, ale když víme, že VMAčka se ukládají na speciální vyhrazený cache objektů, to jsem ještě neřekl, si znáte malloc.cčku, který alokuje objekty dané velikosti, kernelu je kmalloc, který dělá to samý, ale kromě toho, když mám nějakých stejných objektů hodně, jako těch VMAček, tak se v kernelu na to vytvoří speciální pojmenovaná takzvaná slab cache a alokuju se z ní. To má tu výhodu, že to pak fragmentuje paměť, když jsou stejně velký objekty hezky za sebou. Dá se v proc slabým počíst, kolik jich tam je, a nakonec se to hodí v těch crash dumpech, protože ten crash tool dokáže o nějakým pointeru říct, jestli je nějaký týdavý cache a tím poznám, který pointery jsou VMAčko. A dokonce to umí se správnýma parametrama říct i přímo v tý backtraceu. A to je teda vidět, tady se dělal ten HM close a spadnul, tady nám to taky vypíše ty samé registry, co ten OOPS. A funkce, která volala ten HM close, byla tady VMA. Ve chvíli, kdy ho zavolala, tak se tady návratová hodnota dala na stack. A pak vidím, že tam mám dokonce dva pointery na VMAčka. A jeden z nich nás teda zajímá, ale v tuhle chvíli nevíme vlastně který. Takže nakonec stejně musíme koukat do toho assembleru. Víme, že ten remove VMA má parametr VMA, takže ho měl na začátku v RDI. Tady vidíme, že ho schoval do RBX. A s tím RBX už se tady nikde nic nedělo a nakonec zavolal teda ten
SHM Close. No a tady vidíme, že SHM Close pušoval R12, RBP a RBX. To znamená, že R12 bylo tohle, RBP tohle a tohle teda RBX. Je to naše VMAčko, takže spektroskop od spodu nahoru. Takže konečně jsme se dopracovali a teď už vlastně stačí udělat to samé, co dělal ten kolovský funkce. Tak stejně tak si v crashi, když už mám vml pointer, tak s ním můžu přečíst vml file, z toho vml file pak nějaký ty mezidata a nakonec konečně máme to IDčko, které jsme potřebovali. A teorie je teda taková, že tohle IDčko se v tom kernelu nenašlo. Tak se můžeme podívat, který tam teda jsou. Takže manuálně projdeme teda tu tabulku, což jeden kolega udělal, protože asi nevěděl, že crash dokáže napsat jednoduchým příkazem. Protože, ano. Nepoužívám. K tomu ještě dostanu, co vlastně používáme do téhle vašeho. A vidíme, že teda nic s tím číslem, co končí dvěma osmičkama, tady není, ale je tam něco, co vypadá dost blízko. Takže je možný, že ta hodnota byla přepsaná. Když se podíváme, ono nám to kromě těch tabulek, kromě těch IDček vypíše i zase nějakou pointer na strukturu, která s tím IDčkem souvisí, takže to si můžeme vypsat. A to je tahleta, opravdu je tady to ID 43. A pak je tady nějaký pointer, který je stejný jako pointer v té naší struktuře, která má to ID. To je jakoby už důkaz, že to ID opravdu mělo být stejný, protože je tam stejný file pointer, takže by to měl být stejný objekt. A to znamená, že jedno z toho bylo zřejmě skoruptěné. A může to být buď ten náš objekt, na kterém jsme bugli, anebo ten globální, který je v té tabulce. To se dá ověřit tím, že zkusíme najít další instance těch mapování, protože oni budou mít stejný file pointer, tak crashy se dají mimo jiné taky vyhledávat dané hodnoty. Takže když vyhledáme ten pointer, tak zjistíme, nebo najdeme teda jednak ten globální objekt, na kterém jsme ten pointer už viděli, pak ten pointer taky odkazuje sám na sebe, to není až tak zajímavý. No a pak taky najdeme 12 objektů, které všechny vypadají jako ty SHM file data, kde jeden z nich je teda s tím divným ID a ostatních 11 má stejný ID jako ten globální objekt. A navíc ten globální objekt nese informaci, že by mělo existovat 12 mapování do všech memory segmentů. My jsme jich opravdu našli 12, ale jeden má jiný ID, takže je jasný, že špatný je ten jeden. A tohle to je příklad takového častého triku při tom debugování, že v kernelu je spousta informací redundantních, takže se dají navzájem ověřovat proti sobě a tím teda něco zjistit. A redundantní jsou proto, že to je často rychlejší, než procházet
protože tím vlastně máme hotovou tu první fázi, bo měli jsme ji hotovou těma dvěma rokama, víme přesně, co bylo špatně, ale nevíme proč. Ten rozdíl těch 88 a 43 se nedá vysvětlit nějakým bitflipem, je to větší rozdíl a takové věci se debagují obecně těžko, když vám někdo někde přepíše paměť. Navíc se to stane jenom jednou a ještě pod VMwarem, což znamená, že by mohla být chyba třeba i ve VMwareu. V takovém případě se nikdy nedá, než prostě počkat, jestli se objeví další případy té bugy nebo něco podobného a jestli to poruštění paměti má nějaký pattern, ve kterém už se dá poznat, kdo to asi dělá. A opravdu po půl roce přišel další bug report z těch samých systémů, stejného zákazníka, kde teda to crashovalo úplně někde jinde. Právě když chtěl člověk zjistit, jaký má třeba objektiv v slabkeši, nebo když nějak v slabkeši pracovalo. Co se stalo na ten Python, tak nám přišlo právě těžkopádný ta podpora skriptování v tom crashi, protože dobře koukal na tu Python extenzi, tak ona dělá vlastně to, že připraví příkaz pro crash jakoby v textu, pošle mu ho a zpracuje